jaká je to pro vás třeba alternativa, že můžu nastoupit i na jiných pozicích, že Lukáš Provod vlastně už na třech pozicích hrál. Alternativa to pro mě není žádná, že Lukáš Provod odchází, dneska tady hrál poslední utkání, jde do Slavie Praha. Moc jsem mu za to, co tady odved, poděkoval, protože si myslím, že to je klub, který tady podával nadstandardní výkony a moc mu fandíme v tom, aby se prosadil dál. Je to pro nás obrovská ztráta, to říkám na rovinu. Nevím, jak prostě s tím vyrovnáme, budeme muset se s tím nějak vyrovnat, ale je to pro nás klub, který, jak tady zmínili, to my jsme věděli, že měli jsme tam dvě možnosti, buď dát Matěje Hlešice nebo Lukáše Provoda. My jsme se rozhodli pro Lukáše Provoda, protože jsme věděli, že Zlín hodně v té tříčlenní obraně hraje ty křížní balony, že tam potřebuje vysoký kluka, což se dneska potvrdilo. Takže Lukáš tohleto zvládnul perfektně, pak vlastně šel na podrod, kde to znovu uživil. Je to pro nás citelná ztráta obrovsky, ale moc mu fandím a moc mu to přejeme, já jsem mu za to poděkoval. Vy dobře víte, jak je Lukáš fotbalista, tak nedělá z vašeho pohledu Plzaň chybu, že ho pouští jako konkurentovi. To je otázka na něm, spíš mrzí to, že přicházíme o takovýhle hráče, to říkám na rovinu, protože Lukáš pro nás byl klíčový hráč a těžko budeme nahrazovat, ale prostě takhle to je. Já si vážím toho, že Martin Lozával prostě mu nechce v tom bránit ani my, protože je to kluk, který tady pro nás odvedl maximum a chceme, aby se posunul dál, protože to je v charakteru výborný kluk. Musíme. My to vidíme, my prostě na těch posilách pracujeme intenzivně, chceme ten kádr prostě doplnit. Máme rozjednaný 2-3 hráče, uvidíme, jak to všechno dopadne. Samozřejmě musíme za něj přivést náhradu, protože když odejde takovýhle kluk, který de facto dal 2 góly na další 3 nahrál nebo kolik, tak nám odchází produktivita velká, hlavně i vlastně ty možnosti, které vlastně on nám zakryl i x těch postů, jo, obrovská kvalita, takže musí prostě za něj přijít náhrada, já věřím, že se nám to podaří někoho přivést. Jsem rád, že teď je ta repre pauza, že na to je víc času, no. Ale zase končí to přestupní období, takže musíme na tom intenzivně pracovat. Já bych jenom ještě k tomu Provodovi, vy jste asi museli počítat, že teda si ho Plzeň třeba jednou stále přemohrá opravdu moc dobře, ale že to bude takhle tak já se přiznám, že po 3-4 kolech jsem viděl, že se ho stáhnou určitě v zimě. To jsem prostě předpokládal, protože tak jak hraje, tak to, ale nečekali jsme to, že tu Slávy oslní natolik, že za něj vyndají takový barík asi co vyndali, ale my se s tím nic nenaděláme. Já jsem se s Lukášem bavil, on nám přišel poděkovat, já když si vzpomenu, když jsme ho tady dělali, já jsem pro něj s Jirkou Kohoutem vlastně, který nám ho doporučil, že ho měl v dorostu. Když jsme pro něj jeli na složiště a on tam hrál za juniorku, tenkrát prohráli s juniorkou, tak některý lidi si tu klepali na čelo, koho to přivádíme. Jo. On za nějakých půl roku a něco prostě udělal obrovský progres tady, to je třeba říct, ale ta zásluha je hlavně jeho, protože je to hrozně pracovitý hráč. Proto mě mrzí, o takovýhle kluka přicházíme, ale jak říkám, my mu to přejeme všichni z celého srdce. Jste se rozvěděli teda o tom, že bude to stále? Musím říct, že mi páteční, pan Martin Lozábal zkazil páteční večeři. Protože když mi to řekl, tak jsem málem omdlel, protože nejdřív ta alternativa byla, že prostě už nebude hrát ani v neděli, takže mi se udělalo úplně špatně. Pak teda mi zavolal a říkal, ale on asi teda na tu neděli ještě bude, ale v pondělí bude, takže v pátek mi to Martin Lozábal zavolal večer. Byl on sám ve smrti a já úplně, protože akorát jsme večeřili s rodinou, ani tu večeři jsem nedělal, jsem ani neměl hlad. No, jo, tak jak říkám, ten klub prostě asi těžko by tady pak hledal od nás, to by mu v tom někdo bránil, to přece ani nejde, jo, protože dneska ta Slavia. Tak asi ten podpis musí ten Martin dát, jo, ale to, jak jsme i Martin řekl, ale to prostě nikdy neudělám, jo, což prostě chápu a je to i správný rozhodnutí, že ten kluk. Proto ten fotbal vlastně děláš, aby si se pak dostal na tuhle tu úroveň, že dneska on, když bude mít štěstí a formu a tu kvalitu, tak může hrát během půl roku. Jsme tamhle hráli, já nevím, teď se nechci korupnout ve Vansdorfu nebo ve Vlašimi a mu bude hrát na Nou Campu, že jo, takže se těžko s tím dá něco dělat. Tak. Říkal jsem, ale pozdravujeme si ho. Mějte se hezky. Děkujeme, shledanou.